Ahoj, já jsem Maki a vy dneska jste v další Robloxu momentálně. Dneska jsem asi Morče, nebo co to je? Jinak tohle to je Wildlife, nebo co takový, myslím, že. A teďka jsem to zapla. A jinak trošku mi to připomíná, že to je vlastně jako My Little Worlds, jak jsme to zkoušeli hrát. A vlastně to bylo spíš na bázi takového toho roztomilého. Byli jsme tam sami brouci a tak. Tak tohle je dost, řekla bych, že úplně stejný, jo. Zatím nevím rozdíly, ale co takhle vidím, tak je to totálně to stejný. Teďka jsme se změnili na nějaký umývala, teďka jsme nějaká divná věc. Očividně teda tady sbírám samozřejmě ovoce, sbírám tady nějaký džemy, který vlastně i můžu dostat, buď to je XPčko, džemy, nebo ještě asi něco jinýho. XPčka anebo džemy, jasný. A vlastně se rozrůstáme, nebo jo, džemy jsou tyhle ty modrý, to si hned ukážem. Samozřejmě rosteme, nějak se vyvíjíme. A můžeme tady mít i pety, co jsem teďka tam viděla vpravo. Samozřejmě budu brát i ty džemy, ty jsou asi očividně jako důležitý v každé hře, protože jestli chceme peta, tak asi budeme potřebovat džemy. Já se seberu tyhle ty dva džemy a ne, nevezmeš si ho? A mi to mě zabíjí, no to je ale čupka. Samozřejmě tady můžeme teda útočit i do sebe. On bude ale hodně, hodně pocem, pocem. No dobře, tak on je moc, moc, já jsem hodně takový, jak to říct, třešnička na dortu, který, nebo která je vlastně totálně k sežrání, protože nemá skoro nic a je úplně na samém začátku. Takže možná je asi, teďka jsem nějaká hot, hustý, možná je dobrý se nikam nevzdalovat, nebo se vzdalit totálně úplně někam do háje a tam si žrát svý ovoce. Jinak já bych chtěla trošku prozkoumat svůj shop. Samozřejmě takhle se rozhlédneme, ne tamhle týpek jde po mě, ta, teda za mnou, tak to asi zkoušet nebudu. Chtěla bych se podívat na, na to Animals, Pets a tak. Samozřejmě až najdeme nějaké místo, kde budeme trošku v bezpečí, jinak máme tady level 4 samozřejmě. I jak, za jak dlouho se vlastně staneme level 5 a tak. Ten týpek jde furt za mnou? Jo, jde furt za mnou. To není moc dobrý. Ježišmarja, co jsem to teďka? Nějaká kachna, ježišmarja, to je hustý. Bylo by taky fajn, kdybychom nesli i nějaký jiný ovoce. Oh můj bože, to je tak hezký. Tak tohle je hodně dobrý. Hezký. A jsem ve vodě. Samozřejmě tady asi ve vodě nic není, abych se neutopila, že jo. Jdu se takhle schovat. Teďka mě nikdo neuvidí, doufám. My se teda podíváme tady. Jasný, to je jako asi můj inventář nebo něco takového. A tady máme teda co? Oh, jasný, takže tady se nám ukáže všechno, co můžeme být. Oj, krokodýl. Dobrý. Očividně lidi, kdo má rád zvířata a chce se, chce být slonem, tak ať to hraje úplně extrémně. Jasně, tady máme napsáno teda hápka, kolik dostáváme úder a jak jsme asi očividně rychlí. Nemůžu lítat, že ne? Ne, dobrý, už jsem se lekla. Jasně, tady si můžeme teda i něco jakoby koupit. Jasně, a máme tady i různý jako questy, dá se říct. Jasně, máme tady i statistiky, jak dlouho to hraju. Vidíte, můžete si všimnout, 4 minuty to hraju. To je fakt hodně. A samozřejmě v shopu, jasný, to máme klasika, všechno za Robuxy. Jdem se podívat sem někam dolů, kde je vlastně to hlavní sídlo, kde jsme se vlastně my jsme se spawnuli. Doufám, že se tam, že se tady nezabiju. Dobrý, udělala jsem takovou spíš šipku, že bych se asi fakt zabila. O můj bože, tohle je takový temná, temná voda bych řekla, že asi za chvíli by mě mělo něco tady sežrat, když jsem taková lahodná kachnička. Chápeme se. Jdem se nějak dostat zpátky na ten začátek, kde jsme se dostali. O, tady i nějaká truhla, kterou by se možná mohli teda sebrat. Jo, jasný, oni klofají, když to tak řeknu. A dostáváme i věci z toho. To je taky dobrý. Taky dobrý, jdem se dostat teda na ten začátek, uvidíme, co tam teda bude. Tady v dáli si můžeme všimnout teda na další naše bedna, už tam není. Tady si asi očividně můžu teda trénovat, jasně, XPčka, kdo nechce, jasně, je to přesně v tom Little Worlds, kdo nechce takhle chodit a sbírat XPčka, tak tady může jenom třískat a prostě růst jenom tady, aby takoby asi v bezpečí. Aha, tady si teda můžeme pořídit peta. Ježišmarja, co to mám? Slajma. Celkem dobrý na mě. Tak bych se ho taky chtěla dát. A ten mi dává teda lepší XPčka, takže
Co se týče těch gemů, tak jsou důležitý kvůli těm petům, aby jsme byli jako furt lepší a lepší. Fuj, tohle nějaká krysa. Au, to bolelo. Aby jsme byli furt lepší, takže budeme hezky takhle sbírat tady gemy, samozřejmě naše krásné ovoce a budeme se vyvíjet dál. Tady si uděláme takovou menší zkratku přes vodu. Sakra, jak se s tím plave, to je takový jako trošku náročný. Tady přes vodu, když ten slime je takový divný, takový vokatej, uličník bych řekla. Samozřejmě, až budu mít 5 kilo, tak se samozřejmě vrátíme do zpátky pro džem. A teďka jsem si vzpomněla, že někdo mi psal do komentářů, teďka nevím, jaký slovo strašně často říkám, ale teďka, když jsem řekla dvakrát za sebou samozřejmě, tak si myslím, že to bude to slovo. Takže kdo nemá rád takový to, když opakuju hodně slova, tak sorry, ale stává se to, máte prostě každý. Sakra, prostě. Že každý má svoje slovo, který nejčastěji říká. Zkusím od teďka neříkat to samozřejmě a zkuste mi to počítat. Myslím si, že moc dobře na tom nebudu, ale uvidíme. Tady za mnou jde Ondra. Ondra, ano, Ondra. A teďka už jsme co? Ježišmarja, to vypadá trochu takový divný prase, bez ocásku. Nevím, co to je za zvíře a možná to asi ani vědět nechci, vypadá to divně. Máme už 5 kilo, možná bychom se mohli pomalu, ale jistě vrátit na začátek, aby jsme si teda mohli vzít dalšího peta. Tam je zrovna bedínka. Au! Bedínka, když je takový nesympatický, když do vás někdo najednou udeří a vy to vlastně nečekáte, že to vlastně ty zvířata umějí. A vezme vám hápka, to je tak... Tak, už jsme skoro na začátku, tady vezmeme krásný meloun a vezmeme si peta. Bylo by fajn, kdyby jsme mohli teda mít lepšího peta, která bylo sice 5%, jasně, je to bohužel kočka. Jinak já bych se teda chtěla ještě podívat na toho Evolution. Asi jich budu muset mít 5, abych jim mohla zase udělat nějaký equip. Jo, aha. A já můžu mít teda oba dva, což je jako celkem fajn. Tady teda můžu mít i nějaký ten rebir. To mě trošku zajímá, co to bude. Potřebuju 30, teda 25 level, což já jsem teprve level 6. Ale ok, aspoň víme teda, koliká ty levely bychom asi potřebovali. Tady vidíme. Sakra, teďka se nejsem jistá, jestli jsem to samozřejmě řekla nebo ne. No to je jedno. Vy určitě o tom víte. Tady si vezmu ty gemy. Teďka bych měla teda dostávat větší XPčka. Samozřejmě do prčic bych chtěla do někoho zaútočit, což by bylo třeba tohleto. Tak jo, to bych chcípla hned. Tak to zkoušet nebudu. Teďka už mě to teda pronásleduje, což je nesympatické. A tady je taková krásná veverka, která si taky po mně jde. Sakra. Takové, jak to říct, jsem očividně lahůdka pro ně, taková jako, no prostě třešnička na dortu, protože jsem totálně level 6, který je úplně nic. Zkusíme tady do někoho zaútočit. Tohle nevím, jaký je level, ale mohlo by to být něco na začátku. Jo, jdem to zabít. A, seš mrtvej, sorry. Sakra, sakra, on to byl Čech, sakra. Máme tady bednu, jdem do bedny. Jdem do bedny, takže tady máme asi očividně, že můžeme být ochráněni, my jsme nějaký mýval. Teda vačice. Ne, mýval. Ne, sakra, jak se to jmenuje? Lemur. Lemur, jsme lemur. A sorry, koho jsem zabila. Ale chtěla jsem si to vyzkoušet. Očividně asi zabiju, teda svoji zabiju. Spíš vyloutím tuhle tu naší bednu asi sama. Je fajn, že teda beru ty džemy. Takže to je fajn. A ten týpek měl kuřátko, nebo co to bylo? Ne, kuřátko to nebylo. Jdem vylíst sem nahoře. Nahoru, nahoře. WTF. Nahoru. Jestli tady nahoru něco nebude. Třeba jako něco special. Tady bych čekala, že bude něco special jako ovoce, který je takový to, jo, dostanu hodně XPček, ale očividně ne. Očividně ne. Lepší jsou asi pomeranče, co tak koukám, než banání. Kolik dává víno? Takový to můžete si dát, jo, víno je celkem, oh, víno, jsem si trošku do toho zapamatala, ale vlastně si můžete vybrat daný ovoce, který chcete jenom sbírat a to vlastně můžete sbírat. Samozřejmě do prčic je lepší, když sbíráte všechno, ale i to může být taková jako menší challenge, když chcete, nevím,
prostě sbírat do prčic. Sbírat jenom daný ovoce. A bohužel to slovo budu říkat stále a hodněkrát. Tady vidíme krásnou beninku, takže jdem vylutit. Už jsem se tady týpkovi omluvila, že jsem ho zabila, ale byl to pokusný králík, že jsme to chtěli prostě zkusit. Do prčic zkusit. Ty kráso, to je tak hrozný, když víte, že to slovo nemáte říkat, tak si vždycky tu chvíli, když ho řeknete, tak si na něj vzpomenete, proto říkám to doprčit, ale to jste si asi všimli. No prostě vždycky, to je tak hrozný. Myslím si, že v dnešním videu máte celkem zábavu, pokud to dokoukáte až sem. A jsme větší had. Jsme takový růžovo-oranžový, nebo fialovo-oranžový, nebo co to je za barvu, taková divná. Barva, takže dáváme víc XPček, zároveň budeme dávat i víc toho damage. Zkusíme to teďka. Ne. Jo, tak to bych cípla. Jdu pryč. A utíkáme co nejdál, protože doufám, že mě nebude dobrý. Nebude pro nás sledovat, ale pohoda. Tohle je taková opět ukázka další vlastně hry, kterou vlastně můžete hrát. Doprčit, teďka to je vlastně. Že já si vždycky najdu nějaký slovo, který musím říkat hodně často. Že to je taková hra, kterou máte jenom na takovýto uvolnění, když nechcete hrát nic náročného, tak prostě doprčit. Hrajete. Ale je to v podstatě úplně stejný jako My Little World. Takže tak, jsem ráda, že jsem teda level 8. Řekla bych, že asi další díl z tohohle toho asi nebude, protože je to furt jakoby o tom stejným a nevěděla bych, co tady dělat, pokud by sem samozřejmě dali něco, v čem by byla ta hra víc smysluplná, tak proč ne, ale asi vidím, že do budoucna to asi jiný nebude. Ale je to hezký provedení, že to vypadá jako fakt hezky, ta grafika je taky fajn, ale můžeme si koupit peta, takže jdem si ještě zkusit dát nějakýho peta. A mohli bychom třeba 3 jdou taky dát. To zkusíme za chvilku. Jdem se teda dostat dolů, tamhle ta krabice taky. Očividně teďka to je dobrý. Fall damage tady není, což je fajn. A teďka se hezky tady budeme brodit naším vodním světem. Bylo by hustý, když byste měli nějaký vodní zvíře, což nevím, jestli tady je. Takže byste tady mohli vlastně i v té vodě něco sbírat. To by bylo asi zajímavé. Očividně jdu si teda pořídit dalšího peta. Vidíme, že to máte jako v podobě stromu. A vlastně i dok je dobrý. A můžeme ho equipnout? Aha, sakra, můžu mít jenom 2. Nevadí. Nevadí. Asi dodělám tenhle ten 8. level a dala bych, až bys měli teda 9, tak bych to asi ukončila. Pro ukázku je to fajn, myslím si, že jsem asi řekla všechno, co je důležitý v téhle hře. Teda nevím, jestli je něco důležitýho. Doděláme tuhle tu, trošku jim pomůžeme. Ne, že bychom se trošku na tom přiživili. Teďka vezmu asi poslední ovoce, krása a jsme takový divný, nevím co, ale ještě tady čem vezmem, asi to tady ukončím, jsme taková divná oranžová potvůrka, doufám, že se vám to líbí, nebo je to fakt hezký, ale my se uvidíme samozřejmě u jiného videjka, takže se mějte krásně a čus.